Dobrý den, tady je zdravotnický deník a s ním podcast Perspektivy zdraví. 70 a možná až 80% klinických rozhodnutí lékaře se neobejde bez laboratorních výsledků, bez podkladů, které dostane v laboratoři. A všichni to vlastně známe, protože jsme někdy měli v ruce výsledky našich vyšetření, nějaké parametry, které jsme zkoumali, ani jsme jim moc nerozuměli, ale to je jenom výsek krásného, zajímavého a dynamického oboru, o kterém si teď budu povídat s profesorem Tomášem Zimou. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Vy jste už více než čtvrtstoletí přednostou Ústavu lékařské biochemie a laboratorní diagnostiky první lékařské fakulty a Všeobecné fakultní nemocnice a také jste vedoucím referenční laboratoře Ministerstva zdravotnictví pro klinickou biochemii. To jak se upřesňuje, aby jsme věděli, kde se teď nacházíme. Vy jste byl jste děkanem, rektorem, kandidoval jste na prezidenta. Dá se říci, že teď v těchto měsících, v této době jste se jako plně vnořil do svého oboru? Určitě ano, tak samozřejmě ten obor a biochemii jsem začal samozřejmě v laboratoři pracovat ještě za studií, i když jsem původně chtěl být chirurgem, ale během těch studijních let se to přesměrovalo na vnitřní nemoce, nefrologii a biochemii a klinickou biochemii. A ta práce v laboratoři je velmi, velmi zajímavá a samozřejmě za to více než čtvrtstoletí nebo více než možná 35 let, co jsem v laboratořích, se to obrovsky změnilo. Pamatuji si, že jsme měli floppy disky, to už dneska nikdo neví, jak to vypadá. E-mail kolem roku 92, 93, přišly 3 e-maily za týden a podobně. A ta technika, když půjdeme do molekulární biologie, tak když se koupilo PCR, tak to byl zázrak, který stál miliony a všichni se na to chodili dívat. Dneska je to věc absolutně běžná, takže ten obor se dramaticky vyvíjí a zase jsem rád, že se můžu plně věnovat. Já jsem na ústavu vlastně i při těch etapách, jak jste říkal, byl, tak samozřejmě při té fázi vedení Univerzity Karlovy na to bylo hodně málo času. Ale nikdy jste nestratil kontakt. Nikdy jsem nestratil kontakt a vždy jsem ráno kolem 6, půl 7 chodil na Karlovo náměstí do laboratoře. Když srovnáte ten svět manažerský, ale politický, který je často plný iracionality a emočních rozhodnutí a s tím světem exaktním, ke kterému jste se teďka jako vrátil, je ten kontrast opravdu hodně velký? A nebo oba ty světy v sobě mají i ten druhý aspekt? Tak v každém tom světě vždycky hrají role emoce a nějaké věci. Ten svět, který já mám rád, je ten svět, bych řekl, selského rozumu, když to řeknu, a příroda, to je ten selský rozum, ten zdravý rozum, kde tam platí ty zákony, které jsou a tam nemůžete, prostě reakce v lidském těle probíhají, denně se nasyntetizuje ATP tolik, kolik vážíte, ať chcete nebo nechcete. Takže tam platí ta pravidla, ale samozřejmě i v tom výzkumu, i v té vědě jsou to náhody, jsou to emoce, které vás vedou, něco vás víc zaujme, tomu se věnujete, takže to je, ale je tam, bych řekl, to racionálno. A ona samozřejmě i ta politika, i ten management má své zákony, svá pravidla a tam, pokud chcete být úspěšní, tak je musíte na ně dbát a pokud jak si na ně přestanete dbát, tak to vede spíše na scestí a pak tam, když člověk naslouchá špatným rádcům, tak to není dobře. V tom vašem oboru, kromě toho, že je to obor založený na datech a na tom, co se skutečně ověří a zjistí, je třeba i něco navíc, co potřebuje ten lékař, který ho vykonává. Vy jste to dokonce nazval jako klinicko-biochemické myšlení. Co to je? Tak je to vlastně spojení a to je právě dáno třeba tou klinickou znalostí. Já jsem, dá se říct, 15 let aktivně působil na první interní klinice, na dialýze, na nefrologické klinice později, takže ten kontakt s pacienty vás samozřejmě obohacuje a řada z našich kolegů konzultuje a chodí k lůžkům k pacientům, takže vy musíte vidět nejen ty čísla, protože my neléčíme čísla, ale léčíme toho pacienta. A pak samozřejmě v medicíně, jak se to označuje krásně z té latiny ars medici, ono je to
lékařské umění, protože někdy musíte posoudit toho člověka, nepracovat jenom v algoritmech toho, co je nejčastější, ale ta bolest v krku, ano, nejčastěji je to nastuzení angína, ale může to být mononukleóza, může to být cokoliv, může to být ale také nádor. Takže ono je třeba postupovat a hodně to pacienta vyspovídat. Často ten pacient vás na to úspěšně navede, když kladete dobré otázky a když to pacienta dobře pozorujete. Je to někdy taková ta profesionální informace, se jako pojáte, řekne, ten asi může mít třeba nemoc jater nebo nějak se mu nedaří, ale je třeba, říkám, ta komunikace s pacientem a spojit ty různé výsledky laboratorní, zobrazovací s tím, co ten pacient, jaké má obtíže a myslet i na ty vzácnější nemoci. Neschovávají se někdy lékaři za technické možnosti, které dnes mají i v tom vašem oboru? Tak samozřejmě, že se často ty laboratorní vyšetření a i zobrazovací metody natužívají. Že? Když jsem začínal, že byla jedna magnetická rezonance, schvaloval to přednosta kliniky, dneska je to běžné vyšetření, absolutně dostupné, takže dřív samozřejmě ten člověk byl odkázán na to, co umí, jak umí třeba manuálně vyšetřit. A samozřejmě řada lékařů zatrhne tu žádanku a třeba od zhora a dolů, třeba to vidíme někdy u nádorových marků, kde prostě se udělá 7-8 nádorových marků, co kdyby, a to je postup samozřejmě špatný a někdo hledá, že mu tohoto trošku navede, ale pokud se nepostupuje podle nějaké, bych řekl, rozvahy, tak je to špatně, je to, bych řekl, neetické, protože odebereme z toho pacienta i více krve a samozřejmě i neekonomické, takže na to je třeba dbát edukací a samozřejmě určitými algoritmy, které jsou a někdy i ty laboratoře vytváří třeba u nějakých programů to, že nejdříve se vyšetří 2 parametry, teprve když ty jsou patologické, tak pak se udělají další. Než přejdeme k těm systémovým otázkám laboratorní medicíny, podívejme se na to z pohledu obyčejného pacienta. Jaké parametry by si měl člověk hlídat, zvlášť když ho nic nebolí, nic jako nepociťuje, že by ho trápilo, přesto by měl si něco hlídat, co? Určitě ano, tak řada nemocí nebolí. Uvedu ty nejčastější, tak cukrovka, diabetes mellitus nebolí, může se někdy projevit až poruchou zraku, neuropatiemi, selháním ledvin, vysoký krevní tlak a vysoký cholesterol, ucpávání cév nebolí, projeví se infarktem nebo mrtvicí. Takže ty věci jsou selhávání ledvin, zase další fenomén, srdeční nedostatečnost, i když tam samozřejmě ten pacient je dušný a má menší výkonnost. Takže řada těch nemocí nebolí. A co by si ten pacient měl hlídat, tak já říkám, měl by vědět hladinu svého krevního cukru, měl by znát své spektrum lipidů, měl by samozřejmě znát svoji funkci ledvin a pak s pozdějším věkem u mužů je to prostatický specifický antigen, tedy na vyšetření karcinomu prostaty, vyšetření tedy krve ve stolici, které se dá dělat, nebo chodit na kolonoskopie. A zde chci apelovat, i mladí lidé mohou mít ty nemoci, mohou být prostě, se cítí, že jsou zdraví, nebo i lidé, kteří sportují, jsou štíhlí. To vůbec neznamená, že nějakou poruchu nebo odchylku mít nemůžou. Často jsme svědky, že se v novinách dočteme, že mladý fotbalista, mladý sportovec, atlet, že náhle zemře. Takže i chci apelovat na mladší generaci, to znamená 30-tníky, 40-tníky, běžte za svým praktikem, odeberete si krev. Ty parametry, které jsem jmenoval, stojí desítky korun, to není žádná velká zátěž, ale pokud samozřejmě víme, že ty parametry jsou zvýšené, patologické, můžeme to buď řešit určitým dietním opatřením na začátku nebo režimovými opatřeními.
ale také třeba i léky, které umí ten cholesterol snížit samozřejmě krevní cukr a jsou jednoznačně prokázány výsledky, že ta kvalita života, dožití toho člověka je mnohem jaksi lepší a delší. Takže nepodceňovat prevenci, příprava nové vyhlášky Ministerstva zdravotnictví o preventivních prohlídkách právě zvyšuje frekvence, rozšiřuje to spektrum těch parametrů u těch praktických lékařů, takže tady bych apeloval, říkám, i na tu mladší a střední generaci a toto by ti lidé měli vědět a třeba i si to nechat sami vyšetřit, protože ty důsledky, které jsou někdy fatální a vlastně už se to nedá někdy napravit. Tak jak nyní je definovaná ta prevence u praktiků, je podle vás dostatečná? Já si myslím, že teď s tou zvýšením frekvencí a snížením toho věku, že se dostáváme k nějakému rozumnému tomu rozsahu, který je. Ono nejde všechno vyšetřit. Problém, který samozřejmě je, že v některých regionech nejsou praktičtí lékaři. Problém je, že asi kolem 1 milionu lidí nemá svého praktického lékaře, takže to je zásadní, protože ten pacient vlastně oni teď nemá kam. To přepočítávali na ministerstvu a řekli, že to je poloviční teda. Taky jako, 500 000. A 500 000 je samozřejmě taky. Protože 500 000 je 5% obyvatelstva. A také jde o to, i ti, kteří mají praktika, jestli tam chodí. Jak tam chodí, přesně tak. A jak to využívají je otázka, máme tady ty preventivní programy, mamární screen, kolorektální karcinom, který tady běží mnoho let a řada lidí to nevyužívá a myslím, že to je jako, bych řekl, hloupost, jako prostě nejchodit na preventivní nebo screeningové programy. Chybí vám v té prevenci něco, co by měl stát nebo pojišťovny dělat nebo podpořit a nedělají to a nepodporují? Já si myslím, že v posledním období ten počet screeningových programů, ať je to karcinom plic u kuřáků, prostata u mužů, teď se diskutuje program ohledně vyhledávání karcinom pankreatu, kde vlastně, když se ten nádor projeví, tak jsou to 3., 4. stádia, prognóza velmi špatná pro toho pacienta. Tak bych řekl, že ty programy jsou, ale co chybí, je, bych řekl, ta osvěta. Podívejme se, kde vlastně se o tom ti lidé dozvědí. Ono to nenajdete na tom webu, nebo to prostě na vás nevyskakuje a tato nabídka by měla být snad povinně, že média, jako je Český rozhlas, Česká televize, ale i ty internetoví provideři, prostě tam někde bude kostička prevence, kde vidíte, že třeba lidé se mají nechat otestovat na AIDS, je léto, kdy ta uvolněná nálada, ten počet případů stoupá, je to dáno samozřejmě cestováním a podobně. Takže tady vlastně to, co v minulosti bylo, tak de facto dá se říct, že dneska to skončilo trošku na krabičkách cigaret, kde kouření škodí a možná na nějakých alkoholických nápojích je, že alkohol škodí, ale tím to končí. Viděl jste někde poslední dobou u dálnice nějaký leták, tady je screeningový program na něco, muži nad 50 let by za svým urologem, nebo běžte si vyšetřit krevní cukr, můžete pak oslepnout, když budete mít cukrovku. Ono to má, bych řekl, ty dramatické názvy, aby lidi na to klikali, když to řekl. Čili nějakou kampaň, kterou by stát zaplatil. Kampaň. Já myslím, že kampaň na prevenci v tom vlastně ten stát rezignoval. Jo, nevidíte to nějak plošně a teď ta kampaň, aby byla účinná, musí to být prostě v sociálních médiích, musí to být na těch plakátech, když radostně stojíte někde v koloně na dálnici, tak se na to budete dívat. Jo, a to je prostě těm lidem, jak si to předkládat, že to je, a někdy ty lidé, když to vidí, proto se dělá ta reklama, tak si koupíte čistící prostředek nebo nové auto, ale taky byste měli jít k lékaři na prevenci. Mluvili jsme o tom, že lidé by měli určité parametry sledovat a zajít si za praktikem a pak si je nechat vyšetřit. Jak se díváte na taková ta vyšetření, které si mohou lidé nebo testy, nebo jakkoliv to nazveme, dělat doma? Tak tady je to samozřejmě určitá, poprvé jsme se s tím setkali vlastně v covidové nebo v takové masivní měřítku v covidové éře, kdy ti lidé se testovali a v té době se víme, že řada těch testů antigenních, které byly velmi špatné kvality, alespoň ze začátku.
ty testy mají různou kvalitu, mohou orientačně jaksi pomoci. Nejznámější, asi nejrozšířenější je těhotenský test, který velmi dobře funguje, ale jestli třeba uvědomit nebo říci, že jaksi normálně je hodnota 0, 10, 20 a u těhotné ženy je to 10 000, takže už tady jenom, když říkám, ten rozdíl je velmi široký. Ty testy záleží poradit se v lékárně, který ten test je dobrý, může to určitým způsobem orientačně pomoci. Samozřejmě lidé si doma testují a měří krevní cukr, močové proužky, testování srážlivosti krve a určitým způsobem se to testování bude rozšiřovat a připravují se nějaké aplikace a testování, kdy s použitím třeba potažených nanotrubiček protilátkami a aplikaci v telefonu, že se bude moct dát nějak vyšetřovat a se komunikovat s tím lékařem. Takže ty domácí testy budou narůstat. Zde ten problém, který je problém, aby ten produkt byl velmi kvalitní a to bohužel na tom trhu někdy nevidíme. A jak to pozná ten pacient? Pacient to nepozná. A ve světě je na to nějaký třeba certifikace nebo nějaký, ne, to není. To je velmi obtížné. Je to tak dynamický, že se firmy to obcházejí, někdy špatný produkt má velkou reklamu a podobně, takže je to spíš buď se poradit, říkám v těch lékárnách by měli mít zkušenost a znalost, že něco více funguje, něco méně. Pacient to nepozná. Víte, tady zase udělejme apel třeba k diabetikům, kteří mají doma glukometr. Ten glukometr vám nějaké číslo ukáže, když je v tom baterka. Ale je otázka, jestli ukazuje to správné číslo. To znamená, po nějaké době třeba jednou za rok vzít si to k lékaři, u lékaře změříte si vy a vidíte, jestli ty čísla jsou přibližně stejná. 5,7, 5,5, OK, ale může tady být 5 a tady bude 7. To už je špatně. Jo, takže stroj vždycky nějaké číslo vydá. A co říkáte na takové testy, které známe třeba spíš z urgentní medicíny nebo prostě z JIPek, jako je laktát, troponin, krevní plyny, elektrolyty, má to nějaký smysl? Ano, a i to se nabízí totiž v těchto domácích. Samozřejmě tak víte, co měřit laktát může být pro nějakého sportovce při nějaké zátěži. Troponin má a ten se moc POCT tak jako rutině, aby si to lidé měřili, nevyužívá. To může mít u nějakých pacientů s rizikem infarktu myokardu, když by měli, ale je to špatné a ten rozsah té zdravotní péče, protože tady to může svést na scestí a udělat špatný dojem. Ty zařízení, kterým se říká takzvané POCT systém, point of care testing, znamená vyšetření na místě, třeba u těch urgentů nebo u té sanitky, tak je to vyšetření rychlé, než to samozřejmě i třeba potrubní poštou dopravíte do laboratoře, nebo v té sanitce se ten lékař může orientovat. Tak jsou to přístroje, nad kterými má být určitá garance. Jsou na to doporučené postupy, kdy vlastně tyto systémy má spravovat laboratoř. U nás třeba v nemocnici spravujeme glukometry, spravujeme analyzátory krevních plynů na operačních sálech a sledujeme vlastně jejich kvalitu, kalibrujeme, kontrolujeme a tak to samozřejmě na těch přístrojích, v těch nemocnicích mělo by být zařízeno. Takhle mělo by to fungovat, aby ty přístroje byly kontrolovány, kalibrovány, testovány, že dávají správné výsledky. A je to zrychlení té diagnózy, že jste na urgentním příjmu přivezou pacienta v bezvědomí, vy odeberete, dáte do přístroje, ta reakce je velmi rychlá, než to pošlete do laboratoře, jsou to třeba desítky, je to třeba 10-20 minut ten výsledek, když je potrubní pošta, takže má to svůj efekt, jsou to třeba měření CRP, C-reaktivního proteinu, v ambulancích praktických lékařů rozhodování, jestli se spíše jedná o bakteriální infekci nebo ne, tak už zlepšuje to kvalitu té péče. Samozřejmě u některých analytů je to spíše záležitost jaksi biznisová, protože někdy ten parametr doopravdy nepotřebujete hned. A je třeba říci, že vždycky tyto systémy jsou dražší než ta laboratoř. A tam musíte pak říct, jestli je z hlediska rizika pro pacienta jako počkat anebo udělat ten výsledek. To musíte dát na váhu. Ano, rozdíl glukóza, koruna, 10 korun. Mám ho tady pacienta, bezvědomí potřebuje hned. Ano, čili je to rozhodnutí podle toho jeho mělo by to stavu. Být potom. A samozřejmě systému, jak dlouho vlastně trvá ten vzorek, než dáte do laboratoře, ale v sanice laboratoř nemáte.
Takže vlastně mluvili jsme o tom, jaký význam má laboratorní medicína v prevenci, je vlastně velmi důležitá i samozřejmě v té diagnostice. Teď jste vlastně řekl i jako v jakési kontrole může pomáhat kalibrovat některé ty věci a podobně. A co sledování efektivity terapie, toho, co dělají vaši kolegové, ostatní lékaři? Je tam nějaký posun v posledních letech? Mně připadá, že právě těch hodnot asi máme k dispozici hodně, ale že se s nimi nepracuje tolik. Tak z hlediska samozřejmě sledování populace jeho zdravotního stavu, tak je to otázka sběru dat z těch laboratoří nebo z pracovišť. Ale myslel jsem třeba i jako... Ale monitorace úspěšnosti léčby. Ano. Tak samozřejmě, tak když uvedu konkrétní příklady monitorace diabetu, glikovaný hemoglobin, ten lékař vidí vlastně, jestli ten pacient dodržuje režim a jestli on ho dobře léčí. U cholesterolu a jeho hladin samozřejmě léčba statíny a dalšími tedy fibráty a těmi novými léky, tak vy tam sledujete účinnost té léčby, ten pacient prostě má cholesterol 8-9 a klesne na hodnotu 5-4 po nějaké době. Tam, kde je klíčová vlastně ta laboratorní diagnostika, je to oblast vlastně té personalizované medicíny, zejména třeba v onkologii, kdy se klasifikuje ten nádor velmi přesně, jaké má receptory, co je tam narušeno a na základě toho ten onkolog dá velmi přesnou cílenou léčbu a také i pojišťovny vyžadují, aby tam byla prostě ta charakterizace daná. Nejznámější jsou asi třeba ty pacientky s karcinomem prsu BRCA1, BRCA2, HER2 neureceptory, které jsou a další. A to se samozřejmě rozšiřuje do dalších oblastí, do kardiologie, oblasti plicní hypertenze a dalších, takže jako do budoucna samozřejmě budou ti lidé, nebo bude ta vazba lék, pacient mnohem přesněji abychom třeba... Ale i léčba. Pacienti mají poruchy metabolismu, třeba metabolismu varfarínu, léku proti srážení krve, kdy je to třeba monitorovat pacienti s rizikem tromboembolické choroby, takzvaná leidenská mutace, která je nejznámější, ale těch mutací v těch při poruchách srážení krve samozřejmě více. Čili aby to třeba i někteří laici, co nás sledují, pochopili, dneska už lze otestovat, jestli ten člověk vlastně bude mít prospěch z toho léku, podle jeho nějakého genetického ano, profilu. Přesně, buď podle charakteristiky toho nádoru nebo onemocnění, na straně druhé i třeba jaký ten pacient je metabolizátor, protože jsou pacienti, kteří ten lék, a to je velký problém, bych řekl, medicíny, jestli ten lék metabolí třeba rychle nebo pomalu, jsou takzvaní pomalí a rychlí metabolizátoři. A uvedu třeba příklad, že ten rychlý metabolizátor vlastně bude mít tu hladinu mnohem nižší a kratší dobu a tak nebude ten lék účinný. Naopak ten pomalý metabolizátor bude vlastně intoxikován tím lékem, protože ho bude jaksi pomalu ho vylučovat. Jo? A uvedu konkrétní příklad. 2 stejní muži stejného věku, postavení a to brali stejný lék na srážení krve. Jeden dávka 2,5 a skoro krvácel, jeden 10 mg a skoro ta krev se nehnula. Takže to nepoznáte jako dopředu, ale do budoucna je ten trend vyšetřovat i vlastně tu plejádu těch enzymů, které metabolizují, bude důležitá. A vím, že třeba v Holandsku už právě tu farmakogenetiku začínají dělat, takže vlastně ten dotyčný bude mít takovou kartičku, kde budou ty nejčastější systémy, to cytochromu P450 a jiných, že ji budete mít a to se nemění, to prostě máte od narození, takže vlastně se zjistí, tenhle pacient má tady tohle metabolizuje normálně, tady rychleji a vy víte, jak se ten lék metabolizuje, takže řeknete pozor, tenhle lék musím dát poloviční dávku a tenhle lék naopak dvojnásob. Bude mít jednou provždy kartičku na celý život a nemusí se dělat nová vyšetření. Už to běží a ta genetická vyšetření vlastně, ta genetika toho člověka je daná od rodičů a od narození, takže ta se nemění. Všechny tyto krásné věci, které jsme tu teď, jak si naznačili, stojí peníze. A pojďme se teďka o nich chvilku bavit. Je podle vás ten laboratorní segment dostatečně financován v českém zdravotnictví?
Asi, a myslím, že kdybych se ptal zástupce kteréhokoliv segmentu, tak mi neřekne, že ano. Přesně tak. Pojďme tak si... kde očekávejte, že tak řeknu, proč? že tak. Tak samozřejmě ten segment je, bych řekl, poslední dobou podfinancován a je to dáno několika fenomény. Za prvé, samozřejmě stoupají náklady, provozní a všude, to je jedna věc. Druhá věc, i ty nové technologie a zejména v té oblasti genetiky, ten růst je dramatický. Třeba u nás na ústavu vlastně ty počty toho sekvenování nové generace NGS stoupá významně každoročně, protože ta poptávka lékařů je mnohem vyšší zase na vazbu na preskripci těch léků, které jsou zase nákladné a je zájmem, aby ten nákladný lék šel tomu pacientovi, kde pomůže, má šanci pomoci a ne to dát někomu, kde ta odezva bude nulová. Jenom pro představu posluchačů a diváků, ten laboratorní segment zhruba stojí v České republice necelá 4% z toho obrovského koláče zdravotních nákladů. Takže náklady na všechny laboratoře, biochemie, mikrobiologie, hematologie, toxikologie, genetika, soudní lékařství, prostě všechno jsou to do 4%, takže zanedbatelné čísla. Ekonomické pravidlo, to, co je do 5%, se nemá řešit. My jsme pod toto pravidlo, což někdy taky vypadá. Ta otázka, takže to jsou tyto věci. Přicházejí požadavky ze strany státu, kdy stát bude sbírat laboratorní data nebo vybranou část laboratorních dat z hlediska právě i predikce stavu populace. No ale to stojí tu laboratoř, musíte na to zařídit, prostě to IT připojení, upravit to a udělat. A to něco stojí a takhle bych mohl pokračovat. Náklady na pracovní sílu. Takže ten požadavek, který na příští rok má být kolem nuly, tak vlastně znamená negativní číslo, protože jsou tam různé regulace na unicitární rodná čísla a další. Takže zhruba ten laboratorní segment dostává zaplaceno asi za 85% toho, co udělá. A těch 15% vlastně platí ze svého, když to tak řeknu. Což nevím, jestli v nějakém jiném segmentu 15% ti lidé zaplatí, nevím, že by 15% třeba u řezníka, jako ten řezník řekl, já vám to jako dám, jako, ani i ve státní správě. Takže to je tento problém, který tam je. My nechceme, aby jsme v tuto chvíli dramaticky rostli. My bychom byli rádi, kdyby tam byla určitá progres, aby to zachovávalo vlastně tu stabilitu s nějakým jiným růstem, ale aby jsme neklesali. A to, co teďka je připraveno, vlastně povede reálně k poklesu. Když to trošku ještě rozebereme, tak vlastně mluvíme o nějakých 20 miliardách, pokud to tak zhruba, kdybych to z těch 500, a nevím, ale je to plus minus, se to i někdy hůře počítá, něco se spotřebuje v nemocnici a tak, ale pojišťovny říkají ale, že naopak ten růst nákladů v tom segmentu je dynamický, dokonce zapochybovali u praktických lékařů, čím je daný ten nárůst, začali regulovat. Myslíte si, že něco pojišťovnám uniká, nebo nemyslím jako peníze, ale v tom posouzení toho, co se děje v tom segmentu? Tak já jenom teďka uvedu příklad. Tak si představte, že by všichni muži nad 50 v určité periodě přišli na to PSA. Nebo že by všichni šli na další ty screeningové programy, tak s tím vlastně ten stát počítá, že tam všichni nepřijdou. Že? Takže to je jedna záležitost. Druhá záležitost je, že někdy ani ty lékaři nepostupují správně podle guidelineu. Vezměte si, že pacient s cukrovkou by měl mít 4krát ročně vyšetřen glikovaný hemoglobin. A ty data ukazují, že je to mnohem méně. Jo? Takže i ten systém tady v uvozovkách jakoby šetří. Takže byste jako předpokládali, že se navrací spíš ty lékaři k tomu, co mají dělat? Nebo... Možná, že se navrací k tomu, že mají dělat. Samozřejmě část obyvatelstva je edukovanější díky doktoru Google a doktoru umělá inteligence a jiných systémů, takže se i lidé samozřejmě dožadují některých vyšetření. Pak samozřejmě populace také stárne
a populace se stává nezdravou. Podívejme se na děti, které nesportují, že dneska je největším trhákem, když děti nechodí na tělocvik, protože je bolí ruka, noha, nebo já nevím proč. A láska samozřejmě a omezení sladkých nápojů a sladkostí a fast foodu se to žádná vyhláška ministerstva zdravotnictví, školství prostě neudělá. To dítě si to koupí, když tak před školou nebo vedle školy. Jako, jo. Takže v tomhle je ten problém, že ta populace spíše i v té mladší a střední generaci se objevují rakoviny, objevují se tam i ty civilizační choroby a je to dáno, bych řekl, nezdravým životním stylem té většiny. Že? Kvalita potravin. Lidé kupují upravené a zpracované potraviny. Jak může vydržet jogurt 3 měsíce, párek se na vás růžově směje prostě 2 týdny a podobně. Jo, takže tam samozřejmě jsou přidávány látky, které to udržují a říkám, když vidíte někde, že si můžete dát svíčkou na týden skoro při pokojové teplotě nebo v lednici, zkuste udělat s domácí svíčkou, že si ji dáte na 5 dní do ledničky nebo na 7 dní. Zkuste to za těch 7 dní sníst a doporučuji vám, že se krásně očistíte střevo. Raději to nebudu zkoušet. Ale tam něco musíme dát, nebo ty výrobci tam dávají a dostáváme se ke kumulativním dávkám. Vracím se teda k tomu financování těch laboratoří nebo toho, co dělají. Jestliže máme omezené zdroje, proč by právě tento segment měl růst, když celkově nejsou peníze na celkový růst ostatních? No, tak když budu sobecký, ano, buďte sobecký. Budu sobecký, protože jsme nejdůležitější. Já vám řeknu, ten lékař bez té laboratoře neřekne, že máte infarkt a že máte cukrovku. Že se vám narodí dítě a jaký lék vám dát na rakovinu. Ale já to řeknu, ten zdravotnictví obecně roste. Přichází nové technologie, nové léky a podobně. Já si vždycky kladu otázku. Tady bez uzardění vláda rozhodne, že z 1,3% na obranu máme 2%, pak máme 3%, pak máme 5% v horizontu 1 roku. Je to určitá reakce na mezinárodní dění, na požadavky. Ale ono to musíte utratit, že já jenom sleduju, jak se ty věci utrácí. Že? To já nemám problém, jako člověk musí být připraven, aby se ubránil. Jako, tímhle to, jako, já nespochybňuji tu potřebu, ale tady vidíte, že když se chce, tak to jde. Já si kladu otázku, že zdraví, vzdělání ti lidé považují za to nejdůležitější. Proč tady vlastně nikdo nediskutuje otázku třeba úpravy zdravotního pojištění? Všichni tady hledají různé zdroje. Jedna politická strana vždycky na to teda prohrála, přišla se zavedením poplatků, že jo, a takovéhle věci. A oni to dělají pořád a pořád to nevychází. Že? Protože ty lidé jsou na něco zvyklí. Jsou konzervativní, nechtějí. Ale a taky deficit státu je tím, že obrovský deficit je tím, že zrušili superhrubou mzdu. Já mluvím sám proti sobě. Já jsem si přilepšil, ale byl jsem zvyklý solidárně přispívat na ty, kteří... Takže byste byl pro navýšení... Ale berte, to je 120 miliard. Jo. To bychom měli o polovinu menší deficit. Jo. Takže jste proč pro navýšení třeba nedá jako... 0,5% toho zdravotního pojištění, protože ty náklady prostě rostou. Myslím, že ta společnost by to unesla. Mm-hmm. Jo? A pak samozřejmě tam obrovská vlastně disproporce mezi zaměstnanci, osobami podnikajícími a státními pojištěnci, kteří vlastně nejvíc čerpají té péče. Že? Jsou to děti a seniori. Ti nejvíce čerpají. Vojáci, matky na dovolených. Takže je to velká skupina lidí. Takže já si myslím, proč nikdo neotevře tuto otázku, že bylo to nastaveno někdy v 90. letech, když začínaly pojišťovny. Že jo? Čili určitě byste byl pro zvětšení objemu, který do toho zdravotnictví jde jako priority. Lidé budou nemocní, stárne populace, řada nemocí, jasně, kdy dříve lidé prostě na tu nemoc umřeli, tak se stává chronickým, je to třeba jasně, v případě řady těch nádorových onemocnění. Ale i ty civilizační nemoci, prostě my to umíme zpomalit, prodloužit, zlepšit kvalitu života. Takže já si myslím, že to něco stojí a stát bude. A uvnitř toho systému? Jsou rezervy, samozřejmě. Jsou rezervy. Něco, co je blízké tomu vašemu oboru, kde jsou rezervy? Tak ten náš obor je relativně skoncentrován, tam samozřejmě to rozděleno, takže každá nemocnice musí mít laboratoř, pokud poskytuje akutní péči. Vím, že některé ty krajské
akciové společnosti řeší určitou centralizaci, protože proč má každá laboratoř v uvozovkách všechno měřit? Já říkám, že vzorek, který měříte za rok méně než 300, možná i 500, nechce centralizuje a samozřejmě při tom centrálním jaksi řešení máte úspory, protože nakupujete ve větším množství, máte nižší ceny, takže to je určitě tady jedno řešení, pak jsou tady samozřejmě řetězce soukromých laboratořích, ať českých nebo zahraničních, které to nějakým způsobem efektivizují, takže nějaká taková ten model, který je, že má být v nějakém tom regionu jedna centrální laboratoř, pak nějaké menší periferní, mezi tím systémy toho POCT, sanitky, jipky, urgenty, domácí měření a to prostě nějakým způsobem jaksi konsolidován, takže tam samozřejmě rezervy jsou. Já se k těm rezervám ještě vrátím, až se budeme bavit o digitalizaci. Teďka ještě jednou se vrátím k tomu přerozdělení peněz. Ten systém, dohodovací řízení, úhradová vyhláška. Myslíte si, že odpovídá době, že je to rozumný systém a máme ho čím nahradit? To je dobrá otázka. Já v tuhle chvíli asi ani nevím, jak ten systém nahraje. Já si myslím, že tam by bylo třeba vycházet z nějakých racionálních dat a premisí, které jsou. Jsou některé segmenty, které si to řeknu ošklivě, umí více vylobovat a nechci je jmenovat, protože já jim jako přeji to. Pak jsou samozřejmě ty segmenty, které, jako je třeba ten náš, které nemáte takový ten nástroj, žádný pacient v úvodovkách nepůjde do ulic, aby řekl, já díky genetickému vyšetření nebo nějakému vyšetření nedostanu léčbu. Jo? To už si přebírají ty odborné společnosti a prostě tam, a i samozřejmě na politiky, když je nějaký tlak z hlediska těch pacientů, tak je to jiné. Akorát my jsme jako trošku lidé v pozadí, trošku se náš obor jako zviditelnil díky covidové pandemii, že najednou všichni vědí, co je to PCR a co je to antigenní test, což už řada lidí zapomnělo, že už je to té doby to uplynulo. Takže to samozřejmě je jedna věc a taky, co je zájmem té společnosti. Jak já říkám, laboratorní diagnostika je vlastně klíčová pro tu preventivní péči. A jestliže ta společnost má být zdravá a mít méně nákladů v oblasti zdravotních i sociální péče, je třeba investovat do toho, aby skoro každý ve 30, než říká, že mají před obchodákem stát autobus, že se bude píchat někdo do krve a měřit. Ale vím, že když jsme dělali a děláme naše nemocnice u různých dnů péče, nebo jsme nalezli řadu lidí, kteří o tom nevěděli, kteří měli třeba vážné selhávání třeba ledvin, nebo měli cukrovku, o které nevěděli. A tady myslím si, by ten stát měl vlastně upnout své síly, protože pak vlastně ty náklady na tu zdravotní péči klesnou, nebo budou stagnovat třeba. Navážu na to, co jsme říkali před chvilkou, co jsem říkal, že se k tomu vrátíme. Hledání těch efektivit. Hodně se mluví o duplicitách. To ale asi souvisí s digitalizací a s tím, zda dokážeme protože, co mám na mysli, často se pacienti setkávají s tím, že jdou do jedné nemocnice, tam projedou kolečko nějakých testů a jdou do druhé a oni říkají, no to si dělali oni, my máme svoje, my tomu moc nevěříme a projedou to znovu. Jak tomu zabránit? Já jsem teda myslel, že odpovědí je digitalizace, propojení všech těch údajů z těch nemocnic. To samozřejmě určitá cesta je tak. Máte, jak jsem říkal, třeba ty genetické parametry, které vyšetříte jednou pro život. Ano, a kdyby byla, ale víte, i ten pacient to zapomene, že mu třeba vyšetří tu leidenskou mutaci na trombofilie, ale na trombolickou komplikace, ale to by bylo třeba dobré mít nějakou databázi, kam se ty data dají, k vám přijde, máte podezření, teďka si to otevřete nějakým přístupem, jako řeknete tak paní Nováková, vy jste byla před 15 lety vyšetřena a tu mutaci nemáte. A je tam úspora. Dobře, než se to dohledá zpětně, tak vlastně vy toho pacienta vyšetříte, pak vám může přijít vratka z pojišťovny, ale jak vy můžete za to, že vy jste to vyšetřil v Praze a ona předtím byla třeba v Olomouci. Pak jsou samozřejmě testy, které mají a ty systémy třeba i v nemocnici máme nastaveny tak, aby toho lékaře upozornili, že tento test se může dělat jednou za týden, jednou za 3 týdny, protože je to nesmysl dělat opakovaně to testování. Ale ty nemocnice nebo zdravotnická zařízení obecně, ambulance, mají každý
vlastně různý informační systém, kdy se ta data nespojují. Jo. Takže uvedu příklad. Vy budete včera v Plzni na ambulantní vyšetření. Zítra přijete ke mně do ambulance. Řeknete, mě bolí něco tady. A já vás vyšetřím, protože se nemám kam podívat a jako nevím, jestli někdy vůbec je možné, aby jaksi velký bratr měl všechna ta data dohromady daná online. Prostě ty systémy, každý praktik, nebo ne každý praktik, praktici mají různé systémy, nemocnice mají různé informační Ale systémy. to, na čem se... Ale bylo by dobré vybrat nějaké parametry, které budou v té národní databázi. Třeba hladina cukru, kterou vám vyšetřím teď, a za 5 hodin může být úplně jiná. Jo, tak jsou parametry, které musíte si vyšetřit hned. Ano. Ale protilátky proti žloutence určitou dobu samozřejmě vydrží. Tam samozřejmě cesta je, kterou se vlastně i vydáváme v Česku, poté, co si každá nemocnice vybudovala své systémy a něco mají soukromé laboratoře a něco mají praktici a tak dále, tak se hledá, co ty systémy spojuje, to je ta interoperabilita a standardizace a přesto by se některé ty věci daly posílat. V té vaší oblasti to bude asi znamenat určitý skok dopředu z hlediska i finančních nároků. No tak pokud by samozřejmě se toto dělalo a toto je vlastně věc, na kterou by měly vlastně ty pojišťovny asi vytvořit, nebo jestli ministerstvo nebo pojišťovny, aplikace, aby vlastně ta zdravotnická zařízení a laboratoře jsou zdravotnická zařízení, aby ty data přes datová rozhraní někam, jako když řeknu, do velkého serveru sypala, a k němu ten lékař bude mít prostě přístup přes svůj nějaký kód, jako že máme teďka, jsme si všichni zvykli na e-recepty, že jo, a dostaneme se tam prostě svým jaksi kódem a přihlášením, tak prostě tady mám pacienta, nebo pacient bude mít nějaký kód, zase aby tam jaksi lidé se nedívali na to, jaké nemoci mají její sousedé, že jo, tak ono berme, že ty data jsou samozřejmě různě citlivá, i v těch zařízeních mají k tím různé osoby přístup, takže určitě to by pomohlo a mohlo by to odstranit duplicity, to je stejné jako u zobrazovacích metod, že? Jsou prostě lidé, kteří si to někdy obejdou s bolestmi za několik zařízení a v několika zařízeních se jim udělá magnetická rezonance, protože vy nevíte, že dotyčný byl při 14 dny na magnetické rezonance a někteří lidé jako někdy tomu nevěří a jdou jich teda málo, ale jsou tací. Nevím, do jaké míry to sledujete, ale ta digitalizace u nás ve zdravotnictví dlouhá léta se o ní mluvila, moc se stagnuje, ale nyní v posledních, řekněme, měsících ten tým na ministerstvu se docela snaží dohnat to, co se za ta léta zanedbalo. Jdou správným směrem, myslíte? Já si myslím, že jdou správným směrem, je to otázka obrovských investic. To znamená, jak do toho hardwaru bych řekl, v té centrále, ať to spravuje kdokoliv, nebo ne kdokoliv, ale ten povolaný. A na straně druhé pro ty jednotlivá zdravotnická zařízení a mít tam prostě tu diskusi, co má smyslu, jak si sbírat centrálně o tom člověku, jaká data, v jaké struktuře dávat a to je cesta určitě správným směrem, protože tam můžou být velké úspory. Že? Podívejme se teď do budoucnosti. Jaké jsou výzvy před laboratorní medicínou, mohli to tak označit, pro ty nejbližší léta? Tak výzvy jsou, že sekvenování, to znamená v oblasti genetiky, se to bude stávat jaksi stále rutinnější záležitostí. Budeme sekvenovat větší úseky toho lidského genomu. Přicházejí metody hmotnostní spektrometrie, které velmi přesně popíší jednotlivé molekuly v lidském těle. Budou zase i sloužit k onkologické diagnostice. Bude otázka miniaturizace některých vyšetřeních na čipy, výkonné automatizované linky, ať si třeba představíme u nás zase při té roztříštěnosti si myslím, že i ty krajské nemocnice na to nemají ten počet vzorků. Protože jsou linky, kde vložíte zkumavku, ta jede vláčkem, zcentrifuguje se, oddělí se, rozpipetuje a jde do různých strojů. Berte, že v té lince máte hematologický analyzátor, biochemický, imunochemický, na alergeny, na srážlivost krve, takhle tím projede a na konci zajede do boxu, kde se schladí a je tam uchována 3 dny. A ta linka takhle běží. A ta linka může mít pro představu lidí třeba výkonnost 2-3 tisíce zkumavek za hodinu. Jo? To znamená, i ty velká zařízení by měly za hodinu, 2 hodiny, jsou středně různé velikosti.
A to je trend, který je, protože všude i ve světě je také nedostatek zdravotních profesionálů, takže to je ten trend té automatizace v té centrální laboratoři a pak v těch menších laboratořích mít prostě dobrou menší linku, která vám vlastně ulehčí tu práci. V oblasti mikrobiologie zrychlení pomocí jaksi zase molekulární biologie, spotových metod, abyste prostě měli orientaci vlastně jakou infekcí ten pacient je a může to být v rozsahu do třeba desítek minut. Všechny tyto vymoženosti budou i v České republice v plné síle? Tak některé samozřejmě, nebo řada věcí už je v České republice na těch velkých pracovištích, která jsou. A je to pak samozřejmě pro ty velké systémy, je to otázka to uživit, že? Protože někdy ten stroj potřebuje doopravdy, aby se zaplatil hodně těch vzorků, takže samozřejmě to sekvenování se rozvíjí. I ty automatizované linky většinou v těch menších konfiguracích jsou u řady nemocnic. A jak se mění nároky na personál, na který obsluhuje ty přístroje, ale i lékaře, kteří nějakým způsobem pracují v tom vašem oboru? Bude jich třeba víc nebo míň a jsou jiné nároky než před lety na to, co musí znát a umět? Tak určitě, já ještě pamatuju a na ústavu před těmi 25 lety byli lidé, kteří pamatují dobu, kdy se pipetovalo pusou skleněnou zkumavkou to sérum, jako tam ještě kolegyně byly. Takže ta automatizace samozřejmě může snížit ty nároky na tu pracovní sílu. Na druhé straně dneska ty přístroje, ten laborant, vysokoškolák musí být jaksi dobrý komunikátor a znalec IT systému, protože bez toho vlastně ta laboratoř skoro stojí. Jsou tam samozřejmě, takže to bych řekl, to je jedna věc. Druhá věc, jak ty laboratoře se stávají více oborové, tak ten lékař specialista musí mít i přesah do dalších oborů, zejména v těch menších laboratořích, v těch velkých fakultních nemocnicích je to samozřejmě rozděleno, ale ty velké linky, jak si řeknu, ten přístroj, který měří nádorový marker, hormon, protilátky proti žloutence, hodnotu, hladinu léku, tak ten imunochemický princip nebo ta hmotnostní spektrometrie se neptá, jestli jste farmakolog, biochemik nebo imunolog. Takže tam samozřejmě je to otázka těch nelékařských profesí, které mají samozřejmě hlubší znalost o těch systémech z hlediska provozu a pak samozřejmě těch odborníků, kteří budou si dokomunikovat ty data. Bude do toho vstupovat umělá inteligence, kde i na té evropské úrovni spolupracujeme s radiology vlastně na tom propojování těch zobrazovacích metod a propojování těch laboratorních hodnot do nějakého prostě komplexu, aby to tomu lékaři poskytlo nějaký jaksi obraz, co mu tomu pacientovi může být, aby třeba i na nějaké varianty nezapomněl. Kde ještě ta umělá inteligence v laboratorní medicíně? Tak ona u nás už akorát jsme tomu neříkali umělá inteligence, protože samozřejmě, jak se kontrolují ty data, tak vy tam nastavujete a v minulosti akorát tomu neříká umělá inteligence nebo data mining, že jo, jako hledání dat, nebo prostě z práce s daty, tak my tam samozřejmě máme nastavené automatické nějaké koridory, to znamená, jestliže vy k nám chodíte pravidelně, tak ten výsledek, který bude příště, se bude dívat zpátky, jestli je to v tom rozsahu. Když to budete mít zvýšeno na ten rozsah, tak to zasvítí, řekne, pan doktor Cikr tady pořád má hodnotu 2, 1, 3 a najednou má 10. Něco se děje. A zase pak jsou tam třeba kritické meze, kdy je třeba volat urgentně tomu lékaři, že ten pacient je v ohrožení života. Takže my už akorát jsme tomu neříkali umělá inteligence, ale bylo to nastavení pomocí tedy znalostí a komunikace tedy s těmi správci těch počítačových systémů. Poslední otázka. Vidíte kolem sebe mladé kolegyně, kolegy, které váš obor zajímá, má budoucnost v té lidské sféře?
Tak určitě ano, já si myslím, že ten obor je v tuto chvíli atraktivní pro ty nelékařské profese, kdy tady vlastně vidí, jako bych řekl, i ten přesah do toho zdravotnictví, pomoci lidem a oni mají velký background, ale i samozřejmě pro lékaře a vidím mladé kolegyně a kolegy u nás i na jiných pracovištích, kteří po nás převezmou štafetu, takže já jsem optimista. Děkuji, pane profesore, za rozhovor. Děkuji za milé pozvání. Tak to byl pan profesor Tomáš Zima, který nás zasvětil do tajů laboratorní medicíny. Já vám, milí diváci a posluchači, děkuji za pozornost a těším se na další vydání Perspektiv zdraví.